Poslední říjnový pátek ve 32. o 7:30 večer došlo k události, která rozvířila hladinu klidného života ve městě. Události naprosto nezvyklé, senzační, strašné. Dva ozbrojení lupiči vykradli v ryze americkém stylu městský poštovní úřad. Podle prvních zpráv přitom zabili dva lidi. Brzy se však ukázalo, že jeden byl pouze zraněný na hlavě, druhý však byl mrtvý. Na poště byli v tu chvíli jen tři úředníci. Berger, jemuž bylo 39, 35-letý Jensen a 38-letý Liedersen. Berger a Jensen byli ženatí a každý měl jedno dítě, chlapce. Liedersen byl svobodný. Nejblíž zadním dveřím, kudy lupiči vstoupili, byl Jensen. Pravděpodobně byl vpádem tak překvapený, že se na lupiče vrhl a ti ho srazili k zemi. V tu chvíli vešel do zadní kanceláře Liedersen. Ukládal vedle do pancéřové pokladny svou hotovost, uslyšel hluk, s klíčem v ruce sešel podívat, co se děje, ale už ve dveřích narazil na maskovaného muže s namířeným revolverem. Na okamžik strnul. Potom strach vystřídala smrtelná úzkost a nutkání něco udělat. V divokém rozčilení ustoupil o krok a v zápětí se slepě vrhl na postavu před sebou. Levou rukou instinktivně odstrčil revolver, zatímco pravou svírající klíč zaútočil jako bodnou zbraní. Zasáhl cosi měkkého a rozčileně přitom křičel: ty nevystřelíš, ty si netroufneš. A bezhlavě okolo sebe mával rukama, dokud ho maskovaný muž nesrazil přesným úderem k zemi. Berger v nejvzdálenější kanceláři právě uzavíral pokladnu s peněžními poukázkami. Bylo v ní nejvíc, asi 8 000 korun. V dalších dvou dohromady přibližně 600. Berger neslyšel, jak zabili Jensena. Uslyšel až Liedersenův rozčilený křik a potom pád těla. Hlas ale zněl příliš naléhavý a zoufale, než aby šlo o nějakou legraci. Přiskočil ke dveřím, že poběží na pomoc. Prudce je otevřel. Ještě měl v ruce kliku, když zahlédl ležícího Liedersena. Nad ním stál muž s revolverem v ruce a kusem černé látky pod bradou. Neznámý na něj namířil, ale Berger okamžitě couvl a zabouchl dveře. Rozčilený a plný strachu uchopil pokladnu a běžel k oknu. V tom za sebou slyšel chladný, tvrdý příkaz: stůj nebo budu střílet. Berger postavil pokladnu na okno a obrátil se tak, že jí zakrýval zády. Před ním stál další z lupičů, vyšší a štíhlejší než ten první, obličej zakrytý černou maskou. Jdi od té pokladny. Rychle, žádné hlouposti, jsme dva a máme zbraně. Berger stál, ani se nepohnul a uvažoval. Tak bude to nebo ne? Máte minutu na rozmyšlenou, potom střílím. Berger ještě chvilku váhal, potom smrtelně bledý udělal krok stranou. Strnule přihlížel, jak lupič rychlými nervózními pohyby vybírá obsah pokladny, mizí za dveřmi a slyšel, jak se otáčí klíč v zámku. V tu chvíli rychle otevřel okno a vyskočil na ulici, aby přivolal pomoc. To všechno nezabralo ani tolik času, co by trvalo přečtení zprávy o této události v novinách. Dva cizinci se vynořili z neznáma a beze stopy zmizeli, jako kdyby se do země propadli. Pouze náhodní svědkové viděli odjíždět z města dva muže na motocyklu. Jsem inspektor Lear. To vy jste nás zavolal, pane Berger? Ano. Jste přímý svědek přepadení, pravda? Druhým svědkem je zraněný pan Liedersen. Ano. Prosím vás, abyste mě doprovodil na policejní stanici, kde si zapíšeme vaši výpověď. Jak si přejete, ale kdyby to bylo možné, rád bych předtím navštívil v nemocnici kolegu Jensena. Arne Jensen je v bezvědomí, o ničem neví. Stejně jsme přátelé. Lékař předběžně posoudil jeho zranění jako proraženou lebeční kost. Podle všeho nepřežije tuto noc. Byl to můj nejlepší kamarád, pochopte prosím. Zastavím se u vás, až půjdu z nemocnice. Tak dobře. Ještě jméno... Erik Berger. No. Nemáte ke své výpovědi co dodat?
Myslím, že ne. Tak si to přečtěte a budete-li souhlasit, podepište. Ano. Je to stejně zajímavé. Neviděl jste nic z toho, co se stalo v sousedních kancelářích? Zraněný také nejste. Jako kdybyste přitom ani nebyl. Mířil na mě revolverem. Nestačí to jako vysvětlení? Nekladl jste mu vůbec žádný odpor? Ne. Vydal jste mu pokladu dobrovolně? Mířil mi na hlavu. Tomu říkáte dobrovolně? Prosím vás, vždyť se vůbec nestřílelo. To je pravda. Naštěstí. Jste zbabělec? Neřekl bych. Myslel jsem na ty dva a... Jenomže ti kladli odpor. Nebylo to nic platné ani jim, ani jejich pokladna. Ale udělali to. To je pravda. Jenom mě napadá, jestli by to Arne Jensen udělal znovu, kdyby se ještě jednou dostal do podobné situace. To už se nestane, taky to není důležité. A co je tedy důležité? Mít odvahu, vážený. I když to k ničemu nevede? Ovšem. Jako teorie to nezní špatně. Ale v takovéhle konkrétní situaci je to hloupost. Jak to myslíte? Že je to šílenství. Hloupost riskovat život pro 8 000 korun. A kromě toho mám ženu a dítě. Neříkejte, že jste na ně myslel. Když na mě mířil revolverem, myslel jsem jenom na ně. Byl jste tedy při plném vědomí. Ani trochu rozčílený, překvapený. No, při plném vědomí. Nevím. Byl jsem ale schopný uvažovat. Měl jsem trochu času, nedalo se neuvažovat. Tak vy si pořád myslíte, že to bylo správné? Ano, pořád si myslím, že se nevyplatí zemřít pro 200 korun. Mluvil jste o 8 000. V tomto případě mám na mysli jen syna. V jeho pokladně bylo 200 korun. To já bych byl býval zemřel pro 8 000. Je na tom snad něco k smíchu? Ne, pro mě ne. Je mi strašně líto, že Arne zemřel. Také on měl ženu a dítě. A to podle vás hraje nějakou roli, když se jedná o takovou věc, jako je čest? Víte, ti dva to nebudou mít lehké. A jsem přesvědčený, že kdyby mu oni mohli v tu chvíli poradit, co má udělat... Vy vážně nechápete, oč mi jde. Ale chápu, pane inspektore. Vy si přece myslíte, že bych měl být radši mrtvý. A že to byla ode mne zbabělost, když jsem se nenechal zabít a vydal lupičům peníze. Tati, to je fajn, že jdeš. Úkol už mám dávno hotový a otravuju se. Lejfe, kam chodíš na tyhle výrazy? A jak to, že jsi sám doma? Kde je matka? Je už 11. Šlepte tě jen se nové, na kávu. Ale už je to dávno, hned odpoledne. Ano, já vím. No, jsi správný kluk, že jsi tak dlouho vydržel sám doma. Tati, už je mi přece 7. Máš jistě hlad, co? Vzal jsem si chleba s máslem a mléko. Aha. Za to já umírám hlady. Tati, proč maminka zůstala u tety tak dlouho? Pojď sem, Leife. Dneska večer na poště se stalo něco moc ošklivého. A zkrátka, strýček Jensen je mrtvý. To znamená, že Georg zůstane sám. Je to smutné, ale je to tak, chlapče. Ale ty žiješ, tati. Maminka. Jsi ještě živý, Leife? Schnu strachem, co je s tebou. Ale mami... Už to ví, Ester. Jak to přijala? To víš jak. Naštěstí jsem u ní právě byla. Teď je v nemocnici. A neměla si přivést Georga k nám? Esteřina matka se o něj postará, chudák chlapec. Připravím vám něco k večeři, ano? Leif tvrdí, že se najedl. Opravdu? Tak se umí a běž spát. No, buď tak hodný. Jdi, kamaráde. Tak dobře, ale vůbec se mi spát nechce. Přijdeš mi ještě dát dobrou noc, tati? To víš, že přijdu. Je to hrůza. Heleno, když si představím, že na Arného místě se mohl být já... Myslíš, že mě to nenapadlo? Děkovala jsem Bohu, že jsi to nebyl ty. Co by bylo se mnou? Co by bylo s klukem? Nikdy předtím jsem si neuvědomil, co to znamená, když se říká, že máme jenom jeden život. Vypadáš nemocný, jdi si lehnout. No, stejně bych neusnul. Arne měl rozseknuté čelo, když ho odnášeli.
Ještě odpoledne jsem s ním mluvil, měl tak dobrou náladu. Chudák, ale už to má za sebou, horší je to s jeho rodinou, víš, co teď zkusí? No jistě, ale i bolest se časem zmírní, budou žít, pravděpodobně dlouho budou vzpomínat, budou smutní. Ale zažij také radost, štěstí. Ty jim to snad nepřeješ? Samozřejmě, že přeju. Jenom nedokážu zapomenout, že pro něj všechno skončilo. Arne už se nikdy nebude smát, nikdy neprožije radost. A kdybych jim odmít vydat těch mizerných pár korun, byl bych teď na jeho místě já, Helena. Jestli chcete, můžete jít domů, pane Lidersene. Mám právo vám dát den dovolené. Když dovolíte, pane poštmistře, budu pracovat jako obvykle. Služba je pro mě to nejdůležitější. Z vás, Lidersene, by si měli vzít příklad všichni zaměstnanci. Díky. Upřímně řečeno, neměl jsem o vás jako o úředníkovi nejlepší mínění a proto teď považuji za správné se vám omluvit. Uznání od vás mne obzvláště těší, pane poštmistře. Díky vaší statečnosti vás teď jistě čeká postup. Dále? Dobrý den. Vyřídili mi, abych se u vás hlásil, pane poštmistře. Pan Berger. Sedněte si a vysvětlete nám své chování, pane Bergere. Nerozumím vám. Co mám vysvětlovat? Jak to co? Byl jste přece při té loupeži, aspoň jako divák. Pokud jste chtěl říct jako zúčastněný divák, tak ano. Škoda, že Jensen také nebyl jen divák. Byl by teď naživu. Neházejte špínu na mrtvého, prosím. Měl jsem o vás lepší mínění, Bergere. Špínu? Na Jensena? Byli jsme nejlepší přátelé. Je mi strašně líto, že zemřel. Nejste sám. Mám dojem, že ano. Kromě toho z vašich slov usuzuji, že jsem se vlastně provinil, když žiju. Špatně jste mě pochopil. A jak jsem vás tedy měl chápat? No, o tom se nebudeme teď bavit. Prozatím bych rád slyšel, co mi o té události povíte. Rád bych si vaši výpověď porovnal s tím, co mi řekl pan Lidersen. Všechno důležité obsahuje moje výpověď na policii. Vás asi bude hlavně zajímat, jestli jsem mohl zachránit pokladnu, tak tedy nemohl, bez ohledu na to, jestli bych se dal zastřelit nebo ne. Peníze by v každém případě dostali. Jste si tím jistý? Naprosto. Ani kdybyste byl na ně zaútočil? Zkusil to kolega Lidersen a vidíte, jak dopadl. No dovol. Jenomže on se o to pokusil. Ano, přestože to byla hloupost. To si vyprošuju, Bergere. Může být rád, že to odnesl jen zraněním. A nejen to. Byl taky velký rozdíl mezi jeho a mojí situací. A jaký rozdíl, prosím tě, jaký? Byli jsme na tom úplně stejně a ty jsi měl ještě mnohem víc času. No ano. A v tom to právě spočívá. Co tím chcete říct? Kdybyste měli víc času uvažovat, nebyl by Arne Jensen mrtvý a ty bys neměl ten turban na hlavě. Mimochodem docela ti sluší. No tohle? Tak já ho snad nosím pro parádu. Tak dost, pánové. Bergere, uvědomte si, že ti dva splnili svoji povinnost, kdežto bylo snad mojí povinností zemřít nebo si dát zmrzače? Vaší povinností bylo bránit pokladnu, která vám byla svěřena. Dopadlo by to stejně. Mám pravdu nebo ne? No prosím, odpovězte, pane poštmistře. Teď nejde o to, kdo má pravdu. Jste pochopitelně rozčilený. Copak pošta, která si moji práci kupuje, mimochodem za dost mizerný plat, má právo ode mne žádat, abych chránil pokladnu za cenu vlastního života? A to od vás nikdo nežádá. Ale přesto nechápeme vaše chování. Mluví se o tom i v policejním hlášení. Ano, které jistě pošlou i na ředitelství. Myslím, že ovšem, že. Ale nebojte se, pravděpodobně ani důtku, ani disciplinární trest nedostanete. Pane poštmistře, vždycky jsem pracoval poctivě, vzorně. Sám jste o tom mnohokrát mluvil. Jen se nepřeceňujte. Prodávám poště svoji práci, ne svůj život. A jsem rád, že jsem se zachoval právě takhle a udělal bych to znovu. Nemám nejmenší chuť nechat se zabít, aby nad mojí mrtvolou někdo pronášel fráze o vzorné práci a o smyslu pro povinnost. Takové řeči Jensena nevzkřísí. Jste nervózní a není divu. Po obědě si vezměte volno. Ne, díky. Jsem docela schopen sloužit celý den. Můžu jít?
Počkej ještě, Bergere. Dovolíte, pane poštmistře? No, prosím, Lidersene. Mohl bys mi tady před panem poštmistrem vysvětlit, co jsi měl na mysli, když jsi řekl, že byl velký rozdíl mezi tvojí a mojí situací? No, samozřejmě. Slyšel jsi, že se ve vedlejší kanceláři děje něco podezřelého? Že se Jensenovi něco stalo? Samozřejmě. A bylo ti jasné, že jde o přepadení? No, to ne, ale že se stalo něco zlého, to ano. A věděl jsi, že Jensena srazili k zemi, když k tobě vešel první lupič? No, to ne. Takže jsi nevěděl, že je situace do té míry zlá? Věděl jsem jenom, že na mě míří revolverem, zrovna jako na tebe. Jenom, že ty jsi nevěřil, že bude střílet. Jak to můžeš tvrdit? Slyšel jsem, co jsi křičel. Křičel jsem, tak střel, ty loce. Ne, ty jsi zaječel, ty nevystřelíš, ty si netroufneš. Vážně? Co já si pamatuju, tak jsem... Dovolíte, já se podívám do hlášení. Ano, je to tak. Ale proč tak záleží na tom, co přesně Lidersen volal? Protože, pane poštmistře, to znamená, že mu nebezpečí nepřipadalo tak naléhavé. Počítal s tím, že lupič nebude střílet. Aha. A co jste si myslel vy? Zaprvé, slyšel jsem Lidersenův výkřik. To ještě neprozrazoval skutečné ohrožení a proto jsem měl dost času myslet na pokladnu. A za druhé, slyšel jsem úder a v zápětí pád těla. A to už jsem si uvědomil, že nebezpečí je skutečné. A za třetí, viděl jsem Lidersena ležet u dveří na zemi a nevěděl jsem, jestli žije nebo ne. A nad ním stál maskovaný lupič. A hlavně jsem měl víc času uvažovat. Víc času, dobře, a co tím chceš říct? Ty jsi to nepochopil? Vidím, že pan poštmistr, ano. Tak já ti to povím po lopatě. Možná, vlastně určitě jsem chladnokrvnější než ty. A z nás dvou nikoliv hloupější. Tak tohle to ti nezapomenu, Bergere. To si ještě vyřídíme. Tak já jsem podle tebe blbec. To si ještě povíme, kam to dotáhnu já a kam ty. Dopít mléko, vyčistit si zuby, umýt se a spát. Po třetí už ti to opakovat nebudu. Když já bych chtěl s vámi ještě sedět, mami, je přece sobota. Poslechni, matku Leife. Nezapomeň, že zítra ráno brzy vstáváme. No, chceš přece, abychom šli spolu na výlet, nebo ne? Jasně, tati, že chci. Tak dobrou noc. Dobrou. A žádnou potopu v koupelně. A neboj se, je na svůj věk moc rozumný. Měla jsem dojem, že ti večeře moc nechutnala, Eriku. Přece víš, že si nevymírám. Ale v sobotu obyčejně bývá něco slavnostnějšího. Docela jsem zapomněla. Opravdu? Vlastně, myslela jsem si, že se to nehodí, když... Já ti rozumím. Viděl jsi dnešní noviny? Ano, jeden kolega se postaral, abych na to nezapomněl. Dovolíš? Ozbrojení lupiči vykradli poštovní úřad. Jednoho muže zabili, druhého omráčili, když se jim s nasazením vlastního života postavil na odpor. To není všechno, Eriku. Já vím, že ne. Potom vnikli do oddělení peněžních poukázek. Tady se zmocnili největší kořisti a přitom nejsnáz, protože úředník Berger považoval za rozumnější vydat jim svou pokladnu s 8 000 korunami bez odporu. Také tam stojí, že někdo viděl dva neznámé muže, jak velkou rychlostí odjíždějí z města na motorce, kradené, jak se ukázalo, když ji potom našli opuštěnou. Se zvláštní úctou je třeba připomenout jména dvou zaměstnanců, Jensena a Lidersena. Oba projevili odvahu a smysl pro povinnost v dobách, kdy si často myslíme, že převládá lhostejnost a sobectví. Jensen je bohužel mrtvý a my můžeme jen hluboce litovat jeho smrti a poklonit se jeho památce. Dál to radši už nečti. Proč ne, Heleno? Druhý pan Lidersen si zaslouží, aby mu příslušné ministerstvo projevilo náležité uznání. Ale pak je tu ještě něco, Heleno. Můj vroucně milovaný manžel, můj předrahý obětavý otec Arne Jensen nás opustil dnes v noci ve věku 35 let. Ester Jensenová manželka, Georg syn. O těch dvou tam píšou tak pěkně. Zatímco o tobě... Heleno, pověz mi upřímně. Myslíš, že to smuteční oznámení je možné vyvážit několika frázemi o hrdinství, povinnosti a obětavosti? No, samozřejmě, že ne.
Co si o mě myslíš? Ale bylo by ti milejší, kdyby o mě psali jako o nich, viď? Eriku, pochop, já tě mám tak ráda, že prostě nesnesu, aby o tobě někdo mluvil urážlivě. A mluvil o mě někdo tak, jak říkáš? Právě, že mluvil. Nerad, ale musel jsem vás ještě jednou zavolat k nám, pane Bergere. Už jsem vám řekl všechno, co o té věci vím. Jde jenom o pár doplňujících otázek k vaší výpovědi. Prosím. Vy jste viděl oba lupiče. No ano. Necelé 2 minuty, kolik to celé asi trvalo. Nepoznal jste je? Ne. Ten, kterého jsem viděl líp, měl na obličeji masku. Jakou? Vím jenom, že byla černá. Byl menší nebo vysoké postavy? Řekl bych vyšší, ale o tom jsem se přece už zmínil. Ovšem. A co ten druhý? Bez masky? Také o něm jsem vám řekl všechno, co jsem věděl. Všechno? No jistě. Zahledl jsem ho jen povrchně. Mm-hmm. Ten neměl zakrytou tvář, že? Ne, kus látky mu visel pod bradou, maska mu podle všeho spadla. A poznal jste ho? Ne, nepoznal. Ovšem. Jak byli asi staří? Řekl bych, že mezi 30 a 40, blíž ke 40. Přibližně ve vašem věku. Ano. Vážně jste je nepoznal? Mluvte prosím pravdu, pane Bergere. Už jsem vám odpověděl, ale chápu, na co svou otázkou narážíte. Na co asi? Že jsem do toho zločinu zapletený. To jsou vaše slova. Vy jste mi je vložil do úst. Obvinujete mě nebo ne? Ne, v pravém smyslu toho slova. Víte, při vyšetřování jsme se dostali do slepé uličky. Nic nevíme, nemáme se čeho chytit. Musíme proto brát v úvahu všechny možnosti, i když tím můžeme někomu ublížit. Někomu znamená mě. Musíte se s tím smířit. Já osobně tomu nevěřím, ale na druhé straně všechno ukazuje, že ti dva se na poště perfektně vyznali. A vy jste se během přepadení zachoval tak naprosto pasivně. Tak tedy proto? Ano, jen proto. Z úřadu na vás poslali ten nejlepší posudek. Tím méně však chápu, že jste tak lehce vydal pokladu. Měl jsem se dát radši zastřelit. Proč hned všechno vidět tak černě? Kdybyste dal najevo, že se nebojíte, třeba by se neodvážili střílet. Nemůžete tu situaci posuzovat, protože jste v ní nebyl. Dejme tomu. Mluvil jste o té době s někým? S vámi, s kolegy na poště, s poštmistrem a s manželkou. Můžete to dokázat? Neměli byste mi vy dokázat opak? Máte mnoho přátel? Ne, žádného. Když jen jsem zemřel. Nerad jsem s vámi mluvil tímhle způsobem. Neberte si to tak. Je to vyšetřovací rutina. Nikdo se o tom nedoví. Ani vaši nadřízení, ani vaše žena. Rád bych vám věřil, ale nejde to. A proto hned odtud půjdu k poštmistrovi a oznámím mu, z čeho mě podezíráte. To, že byste udělal? Ano. I když se bojím, že se na mě celé město, dokonce i moje žena, začnou dívat jako na zločince. Když už jsem moc chován jako zbabilec. Opakuji, že se můžete spolehnout na moji mlčenlivost. A je zbytečné o tom mluvit. Víte, pane inspektore, už 2 dny si kladu otázku, jestli by Arne Jensen, kdyby měl možnost a všechno věděl, jestli by se mnou měnil. Měnil, pane. Já tomu věřím, že měnil. Protože já žiju a žijeme jenom jednou, kdežto on je mrtev neodvolatelně. Jednou provždy. Co si přejete, pane Bergere? Jde o služební záležitost? Ano, vlastně ano. Chci se vás zeptat, pane poštmistře, jestli víte o tom, že se mě policie pokusila obvinit ze spoluúčasti na loupeži. Ano, vím. Ví o tom ještě někdo? Ne. A nikdo se to nikdy nedozví. A vy, pane poštmistře, tomu věříte? Ne, nevěřím.
Soustrast. Děkuji. Naše nejhlubší účast. Budete to mít těžké, ale držte se. Je to hrozné, paní. A co ty, náš malý sirotek? Upřímnou soustrast, drahá paní Jensenová. Ester, kdybychom ti mohli nějak pomoci. Jsi hodná, Heleno, děkuji ti. Ani nevíš, jak jsi šťastná, že Erik žije. Upřímně s vámi cítím, Ester. Když budete s chlapcem cokoliv potřebovat, tak víš, že... Eriku, proč to Arne neudělal jako ty? Proč jenom? Proč? Zastavila se tu tvoje matka, Eriku. Ach. Chtěla vědět, jak se ti daří. Nebyl jsem u ní 14 dní. Myslí se o mě asi pěkné věci. Už jsi to slyšel? Stalo se to dnes dopoledne. Co jsem měl slyšet? Na radnici odhlasovali, že Ester dostane od města 1000 korun. Slabá náhrada za Arneho. A pro Lídersena 500 jako čestný dar? Ano, vím to. Prosím tě, nemluv už o tom. A proč ne? Tak dobře, mluv o tom, když tě to těší. Ne? Že mě to těší, že někdo schrábne peníze a jiný ostudu? Mně není jedno, když tě někdo ponižuje. Cítíš se uražená místo mě? Já zkrátka nechápu, že se to muselo stát zrovna tobě. Vždycky jsi byl ten nejsvědomitější úředník. No možná právě proto, pokud máš ráda paradoxy. To jsi musel tu pokladnu nechat vzít, to jsi nemohl aspoň zvednout ruku? Mohl. Tak proč jsi to neudělal? Napadlo mě, že by to bylo trochu málo. Málo? Ano, ve srovnání s tím, k čemu ji budu moci použít později, když to neudělám. Vymlouvat se umíš dokonale. A co ta scéna na pohřbu? Co? Sehráli jste to ohromně. Nerozumím, čím mluv jasně. No ty a Ester Jensenová, taková komedie. Heleno, pro boha, vzpamatuj se. Chápu, že tě ten pohřeb stál nervy, ale... Všichni špicovali uši, když ti plakala na rameni a chválila tě Bůh, jak rozumně si to provedl. Přestaň, než zajdeš moc daleko. Já si připadala jako nějaká bestie. A co tě to napadá? Ty si přece myslíš to, co většina, ne? No, právě. Heleno, vzpomínáš si na ten první večer, když se svrátila od Ester? Tenkrát si byla ráda, že žiju. Ale to si ještě nevěděla, že budu mít tolik nepřátel. S nimiž se budeš moci spojit. A ještě něco ti řeknu. Kdyby pochovávali místo Arneho mě, sehrala by si stejnou komedii jako Ester. A ona by se chovala k Arnemu jako já k tobě, to chceš říct? No dost možná. Ty přece nejsi o nic horší než ostatní. Ty... Kdybys věděl, co já prožívám. Co musím překousnout. Víš, co se stalo dneska ve škole Leifovi? Kluci se mu vysmívali, že má tátu z papělce. To je mi opravdu moc líto. A co on? Co on? Bránil tě. Je to ještě dítě. Ráno se s ním promluvím a všechno mu vysvětlím. Prosím tě, ne. Ne, já jsem mu slíbila. Nesmí se dozvědět, že jsem ti to ano, řekla. Ano, samozřejmě. Nesmí k tobě ztratit důvěru, že? Odpust mi to, Eriku. Asi to ode mne nebylo moc pěkné, ale nedokázala jsem to v sobě utržet. To je v pořádku. Aspoň vím, na čem jsem. Že v téhle hře při mě stojí jenom jeden malý kluk, a možná vlastní matka. I když ani to nevím jistě. Ne, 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 ne
Dámy a pánové, prosím o trochu vaší pozornosti. Pane Rellingu, prosím. Pardon, prosím, prosím, slečna učitelko. Ještě než zasedneme k večeři a dokud tu není náš milý pan Liedersen, mi dovolte, abych přednesla svůj skromný návrh. Bude pro nás potěšení, si váš nepochybuji, že skvělý návrh vyslechnou. Dámy a pánové, věřím, že se mnou budete nadšeně souhlasit, když navrhnu, abychom my, obyvatelé tohoto penzionu, uspořádali večírek na počest hrdiny, s nímž máme tu čest zde bydlet. No nazdar, ona snad myslí toho pitomce Liedersen. Jak jste jistě uhodli, jedná se o našeho milého pana Liedersena, který se svým hrdinstvím tak hluboce zapsal. Spíš svou hloupostí, ne? Pane Rellingu, já snad špatně slyšela. Pane inženýre Elgeharte, předpokládám, že hluboce nesouhlasíte s názorem pana Rellinga? No všem, všem. To bych prosila. Že s ním souhlasím. Pánové, vy mě překvapujete. Vždycky jsem byla hrdá na to, že mezi obyvateli mého penzionu panuje příkladná schoda. Měli byste se stydět, pánové, hanobit tak statečného úředníka, jako je pan Liedersen. Dámy, připustme, že na věc můžou existovat různé názory. Rozumí se, že já i přítel Relling souhlasíme s tím, abychom na počest pana Liedersena uspořádali večírek. Chápu to jako vaši omluvu. Návrh slečny Larsenové bych však ráda poněkud pozměnila. Doslechla jsem se, že pana Liedersena čeká povýšení. Co kdybychom s oslavou počkali až na tuto příležitost? Ano, ano, výborně. Všichni nadšeně souhlasíme, že ano. Dobrý večer, dámy a pánové. Poněkud jsem se zdržel v kanceláři, promiňte. Jen se neomlouvejte, na vás vždycky rádi s večeří počkáme, milý pane Liedersen. Jsem přesvědčena, že budete mít tolik statečnosti, pane Rellingu. Samo sebou, slečna učitelko. Než jste přišel, Liedersen, dovolil jsem si prohlásit, že jste se nezachoval jako hrdina, ale jako hlupák. Dovolte? Riskovat život pro pár korun. A také si myslím, že už byste měl sundat ten obvaz z hlavy. Ta rána pod ním určitě není tak zlá. Tedy, pane Rellingu, co si to... Já mám stejný názor jako přítel Relling. Kdybyste měl jen trochu víc času uvažovat, nebyl by z vás hrdina. A kromě toho vím od kamaráda z nemocnice, že to vaše zranění je jen povrchní škrábnutí. Tak tohle si přece nemusím nechat líbit, to už přesahuje všechny meze. Dámy mě jistě pochopí. A já čeká, že nás vyzve na souboj, hrdina. Styďte se, pánové. Uvažujte prosím o tom, že byste se měli panu Liedersenovi veřejně omluvit. Samozřejmě, milé dámy. Nejvhodnější příležitost asi bude na tom oslavném večírku. Čekala jsem, že se zastavíš, chlapče. Nezlob se, mami. Víš, jak to se mnou teď vypadá. Jen se neumlouvej. Zatím jsem díky bohu schopná postarat se sama o sebe. Jak se ti daří? Docela dobře. Nepsala ti sestra? Před týdnem. Chceš si její dopis přečíst? Ne, stačí, když mi řekneš, jak se jí daří. Inga, Arve, její děti jsou zdraví. Zvou mě k sobě na Vánoce. Eriku, ty ses přece nepřišel vyptávat na sestru. Ne, mami. Tak povídej. Mami, tebe jsem také zklamal? Jak to myslíš, zklamal? No, že jsem se zachoval špatně, zbaběle. Udělal jsi to, co si považoval za správné? Všichni si myslí, že jsem se prostě bál. No to není pravda, mami. Zkrátka se mi zdálo, že nestojí za to riskovat život. To jsi opravdu myslel? No ano, že nestojí za to zemřít pro tak málo. Myslíš, že by tě byl zastřelil? No ano, byl nervózní a přitom odhodlaný ke všemu. Ovšem, důležitý je tvůj dojem. Proboha, mami. Vždyť ty mi taky nevěříš. Co tě napadá? Jsem stará ženská, takové věci si netroufám posuzovat. Ale slyšela jsi o tom od lidí. Znáš je? Postarají se, aby se člověk dověděl. Co se dá dělat?
Musím už jít, mami. Zůstaň ještě chvíli. Ne, chci se ještě zastavit u Ester Jensenové. Je teď sama s chlapcem. Má to těžké. Haló? Haló? Voláte mě? Počkejte. Co si přejete? Dobrý večer. Neztratil jste tenhle balíček? Je to podle všeho nějaká kniha? Ne, neztratil. Měl byste ji odevzdat na policii, nic rozumnějšího mě nenapadá. To je dobrý nápad. Můžete mi říct, kolik je hodin? Ano, bude 8 za 5 minut. Děkuji. Vy nejste zdejší, vidíte? Ne, ale když jsem tu nějakou dobu bydlel, nevzpomínám si, že bychom se my dva někdy setkali. Ani já se nepamatuji. Srdečně dík. A promiňte, promiňte, že jsem vás zastavil. To nevadí. Naopak. Jen pojď dál, Eriku. Od Arného pohřbu jsem tě neviděla. Žádal jsem Helenu, aby k tobě zašla. Nebyla tu. Ženskou, co má trápení, lidé moc nevyhledávají. Helena není taková. Já vím. Co pořád děláš, Ester? To víš. Učím se žít bez Arného. Je to těžké, to mi věř. Rodina mu byla nade vše. Často jsme o tom mluvili. Máš velké starosti? Ty víš, co nám dalo práce zařídit z jeho platu tenhle byt. Teď budu muset moc věcí prodat a přestěhovat se do menšího, lacinějšího. Počkej ještě, zkus to. Ne, udělám to radši dřív, než utratím poslední úspory. S penzí, kterou mi dají, a i když dostanu vyšší, než by mi patřila, bych to stejně dlouho neutáhla. A jednou bych chtěla dát chlapce na studie kvůli Arnému. Rád bych tě něčím potěšil, ale nic mě nenapadá. Ty máš svých starostí dost, Eriku. Co je nového na poště? Slyšela jsem, že inspektor Ruth na konci roku odchází. To je pravda. Budeš žádat o jeho místo? Uvažuji o tom. Jaké pak uvažuji? Ty to musíš udělat. Jsi nejstarší ze všech, co přicházejí v úvahu a žádný se ti nemůže rovnat. Nezapomeň, že bude žádat také Lidersen. Takový podlezavý lenoch. Ty jsi mnohem lepší. Jenže on je statečnější. Stejně bys měl žádost podat. Nemůžeš nic ztratit. Právě naopak. To Lidersen, když prohraje, nic nestratí. Prostě jenom nevyhraje. Ale jestliže prohraju já, prohraju všechno a definitivně. Ani ty to nebudeš mít lehké, Eriku. Teď na cestě k tobě mě zastavil nějaký neznámý člověk. Prohodili jsme jen pár slov. Poprvé za minulý měsíc jsem neměl takový ten odporný pocit, že jsem z něčeho podezíraný. Pusť to všechno z hlavy. Ty přece žiješ. To je pravda. I když z toho nikdo nemá radost. Jak to? Co Helena? Co Leif? Leif, ano. Helena přece... No, snad ten první večer. Ale teď už si myslí to tež, co celé město. Víš, Eriku, v novinách psali, že Arne zemřel jako hrdina. Jsem na to svým způsobem hrdá, ale byla bych radši, kdyby se býval bál. Bál? Ty říkáš bál? I když bych mu nerada něco vyčítala. Ta léta chtěla bych žít znova s tebou, můj malý andílku. A všichni ptáci zpívali s ní, květiny tančily na stoncích a staré stromy kývaly, jako by uspávač také jim vypravoval pohádky. Tak, to je pro dnešek všechno. Nezapomeň, že zítra je sečtením řada na tobě. Ještě jednou, tati. Žádné smlouvání a hezky spát. To víš, já budu spát a ty zase budeš tátovi vyčítat. Co si to dovoluješ?
Myslíš, že neslyším, co si večer povídáte? Ale poslouchej, kamaráde, to jsou věci, kterým ty nemůžeš rozumět, věř mi. Tak hezky spát. Na dobrou noc. Dobrou. Já asi dospělejší, než si myslíme. Ani si nedopil kávu, vystydla ti. Půjdu si také lehnout. Počkej ještě. Je už něco nového s tou záležitostí s povýšením? Ano, dneska ráno mi to oficiálně oznámil poštmistr. No a? Dopadlo to, jak jsem čekal. To znamená? A co jsi udělal? Co vůbec chceš podniknout? Nic. Žádal jsi vůbec o to místo? Nerad, ale žádal. Ale dali ho Lídersen. Ano, dostal ho Lídersen. Neříkej mi, že jsi to čekal. Ale musel jsem s tím přece počítat. Jak ti to poštmistr odůvodnil? Říkal, že on za nic nemůže. Na řadě jsem byl já, ale na ředitelství rozhodli jinak. Dokud nechytnou pachatele. Jakého pachatele? Jak s tím souvisí tvé povýšení? Snad tě nepodezřívají. Teď už nejenom na začátku. Pro Krista. Ne, nechtěl jsem ti nic říkat. Nezbývá mi než čekat, až se jednou všechno vysvětlí. Jednou? A k čemu ti to pak bude dobré? No, snad by potom lidé pochopili, že jsem neměl jinou možnost. Jednou. A co chceš dělat teď? Požádal jsem o okamžité přeložení. To je dobře, a kam? Do Oslo. Ve velkém městě není člověk tak na očích. Stejně si to neměl dělat. Co jsem neměl dělat? Aspoň trošku statečnější si mohl být. Heleno, nebylo toho ještě dost? Je to tak. Celý život za to budeme platit. Ty zapomínáš, že žiju. I když mi ten život nikdo nepřeje. Ale já žiju. Slyšíš? Buď zdrav, Eriku. Eriku. Proč se mi vyhýbáš? Já tobě, Lídersene? Ne, nemám důvod se ti vyhýbat. Ale ani tě vyhledávat, dřív ani teď. Chceš říct, že jsem pro tebe míň než vzduch? To jsi řekl ty. Co mi chceš? Jde o to moje povýšení. Už jsem ti gratuloval, tak co ještě chceš? Ne, o to nejde. Slyšel jsem, že žádáš o přeložení. Chceš mi to snad rozmlouvat? Doufám, že to neděláš kvůli mě. Poslouchej, Eriku, mě se nemusíš bát. Bát se? Tebe? Možná si myslíš, že se ti budu mstít, až tě budu šéfovat. Proč by ses mi měl mstít? Za co? Přece za to, co jsi mi řekl, mohl jsem se urazit. Ale já vím, že jsi to tak nemyslel. Myslel, Lídersene. Ty jsi úplný cvok. Tak tohle máš u mě schované. Nezdržuj mě od práce. Já se k tobě vždycky choval slušně. S tím je teď konec, to si pamatuj. Teď se konečně nepřetvařuješ. Máš velké štěstí, že jdeš pryč, Bergere. Náš milý pane Lídersene, upřímně blahopřeji. Jsem pyšná, že můj penzion hostí takového muže. Díky, dámy, ale prosím, nepřehánějte. Když dovolíte, vám přijde jistě vhod s klenkama dejry. Pánům asi whisky, ne? No, skromnost sluší i největším hrdinům. Na zdraví našeho čackého pana Lídersena. A na jeho zasloužené povýšení. Na zdraví. Na zdraví. Díky. Na zdraví, na zdraví. To člověka přímo povznáší, když vidí, že na tomto světě je zase jednou odměněn opravdu schopný člověk. Ano, ano, vždyť vy jste přece nebyl nejstarším žadatelem, náš milý pane Lídersene. To je pravda, žádali i starší. Nejstarší byl nějaký Berger. Ale povýšili vás. Berger? To je ten, co vydal pokladnu, že ano? Ano. A promiňte, co tomu říkal? Kolik toho už musel ten člověk spolknout? Co na tom záleží, pánové? Čistě z lidského hlediska to pro něj muselo být hrozné, když ho pro nic za nic přeskočili jako nějakého neskopného hlupáka. Pro nic za nic? To snad ne. Jak to přijal, pane Lídersene? Moje svědomí je čisté, podával jsem mu přátelskou ruku, ale on se urazil. To od vás bylo v skutku šlechetné. Ano, jste zkrátka muž bez bázně a Hany. Na vaše zdraví. Na zdraví. Pan Lídersen se zachoval jako muž. A nemůže za to, že toho druhého přeskočil jako neschopného hlupáka. Správně říká básník.
ať mrtví pochovají mrtvé. Ale v tom je právě ta chyba, že tenhle mrtvý není mrtvý. Ovšem, měl se postavit na odpor a pak se dát pochovat. Co vy o tom můžete vědět, pane Rellingu? A co vy, slečno Larsenová? Samozřejmě nic určitého, jen se domýšlím, jak to pravděpodobně byl. V tomto případě neexistuje žádná pravděpodobnost. Tady byla jen jedna možnost, dát se zastřelit. Berger zřejmě vzal tuto možnost v úvahu. Nevěřím, že skutečný muž by ve chvíli nebezpečí myslel na následky. Berger se jednoduše bál. To je nesmysl. A i kdyby se bál, co z toho? I muž má právo trochu myslet na svůj život. Jediný, který má. A co náš milý pan Lídersen? Ovšem, Lídersen. Opravdu bych ráda věděla, jak byste se v té situaci zachoval vy, pane inženýre. Velice lituji, ale já bych se uklonil a řekl bych, poslušte si, pánové, račte si vzít pokladnu, jen prosím, žádné násilí. Mám přece sociální cítění. Vy jste ale šašek, pane inženýre. Jen si poslušte, slečno. Ať žije hrdina Lídersen, budoucí poštmistr. Eriku, jestli pak víš, jaký je dnes den? Jako každý jiný. Ani horší, ani lepší. Proč se ptáš? Je to právě 7 let, co jsme se přestěhovali do Oslo. A považuješ to za dobré nebo zlé výročí, Heleno? Pro mě asi dobré. Zvykla jsem si tu a Leif naštěstí také. Jen ty mi děláš starosti. Já? Prosím tě, a čím? Žiješ tu pořád jako cizinec. Z domova do práce, z práce domů, nic jiného neznáš. Neudělal jsi tu žádné přátele. Mám přece vás, tebe a Leifa. Aspoň si to myslím. Nebo se ti zdá, že nemáme dost peněz? To ne. I když jsi už dávno mohl požádat o povýšení, proč to nechceš udělat? No, podívej, Heleno, k smrti nerad bych dostal stejnou odpověď jako před 7 lety, pochop mě. Aspoň zkusit bys to mohl. Od té doby, co jsem se dal přeložit k vlakové poště, dostávám na dietách víc než 1000 korun ročně. K životu, jaký vedeme, to přece stačí. Jenomže já jsem tuhle debatu nezačala kvůli penězům, Eriku. Tak proč? Měl jsem dojem, že bys nejradši zapomněla na všechno, co se tehdy stalo. Bohužel to není možné. Vidím, jak se pořád kvůli tomu trápíš. Jak jsi zatrpklý. Ne, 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 ne. Není to tak, Heleno. Je mi líto, že je Arne mrtev. Už nikdy nebudu mít kamaráda, jako byl on. Samozřejmě také rád bych dostal zadosti učinění za tu křivdu, kterou mi způsobili. Za to, že mě i tobě pokazili život. Ale zatrpklý nejsem. Věř mi, že ne. Co se vlastně stalo před 7 lety? Co tehdy zasáhlo do života poštovního úředníka Erika Bergera, jeho ženy Heleny a jejich dnes 14-letého syna Leifa? Stalo se to ve 32., poslední pátek v říjnu. 2 ozbrojení lupiči přepadli k večeru poštu v menším norském městě. Jeden ze 3 úředníků, Arne Jensen, který byl nejblíž zadnímu vchodu, kudy vnikli do budovy, se jim vleknutí postavil na odpor, byl sražen k zemi a krátce na to zemřel. 2. Per Lídersen, překvapený jak smrti vyděšený, bezmyšlenkovitě jednoho z banditů napadl a utržil lehké zranění na hlavě. Poslední, Erik Berger, o přepadení zprvu nic netušil a posléze pod hrozbou, že bude zastřelen, vydal lupičům pokladnu s 8000 korunami. A zatímco podprůměrný a bezcharakterní Lídersen je nadřízenými i veřejným míněním ve městě prohlášen za hrdinu a okamžitě povýšen, je Berger, který jediný jednal za daných okolností uvážlivě, považován za zbabělce.
bez vyhlídky, že bude někdy povýšen, jak by si zasloužil, je okolnostmi nepřímo donucen nechat se přeložit do Oslo. Ve chvílích největších starostí nenašel bohužel porozumění ani u vlastní ženy. Při něm tehdy stál jen 7letý syn Leif a pak ještě dva muži, kteří bydleli v jednom penzionu ve městě. O tom ale Berger nevěděl. O 7 let později Oslo, kavárna blízko východního nádraží. Vybral jste si, pane. Moc toho už nemáme, to víte, je dost pozdě. Pro mne máte až dost velký výběr. Vezmu si kotletu. Prosím, pane. A pivo, buďte tak laskavá. Promiňte, dobrý večer. Dobrý večer. Je u vašeho stolu to místo volné? Ano. Mohl bych si přisednout. No, samozřejmě. Děkuji. V tuhle hodinu tady obvykle nebývá tak plno. Nerad vyrušuji. Ne, ne, ne. Tady je vaše pivo, pane. Jídlo bude hned. Mně doneste kávu, prosím, dvojitou. Dvojitou kávu na noc? Vypěstoval jsem si takový hloupý zvyk. Šálek silné kávy pozdě večer. Aha. Kde pak, já bych potom oko nezamhouřil. Mizerně spím, i když kávu nepiju. Takhle jsem aspoň svěžejší. Já, když se nevyspím, nestojím celý den za nic. Kotletka pro vás, pane, a dvojitá káva. Děkuji. Díky. Dobrou chuť. Děkuji. Občas se v téhle kavárně zastavím, ale vás jsem tu ještě neviděl. Jsem vlastně pecivál. Nejradši bývám večer doma. Sem zajdu tak jednou za uherský měsíc, když se vracím ze služby na jedno pivo. No ale v těchto dnech jsem slaměný vdovec. Manželka a syn odjeli na 3 dny na venkov, proto ta večeře. Já nejsem ženatý, nic mě doma nedrží. Jednou také zjistíte, že ve dvou je všechno tak nějak lehčí. Zatím jsem měl dost starostí sám se sebou. Chápu. To někdy bývá. Promiňte, 11 hodin. Dopiju a půjdu. Ráno vstávám o 6:30. Úřad je úřad. Já mám zítra volno, pracuji totiž u vlakové pošty a sloužím každý druhý den. Od rána do večera na cestách. Dost možné, že se tu ještě někdy sejdeme. Zítra sem zase přijdu na večeři. Ale asi dřív, kolem 8:00. Nevylučuji, že se tu také nezastavím. Promiňte, peníze za kávu nechám na stole. Byl byste tak laskav? Ale samozřejmě. Jmenuji se Rehling. Jürgen Rehling. Erich Berger, těšilo mě. Taky. Dobrou noc. Naschledanou. Ještě jsem vám neřekl, pane Rehlingu, že bydlím na Dramenské ulici. Je to asi 30 minut pěšky z východního nádraží, když v noci nechci čekat na tramvaj. Já v Parkově, máme kousek stejnou cestu. Procházka před spaním neuškodí, co říkáte? Ani mě, pojďme. Tentokrát jste se dost opozdil. Myslel jsem, že už nepřijdete. Dost by mě to mrzelo, zvykl jsem si, že se občas vídáme. Uvažuji o změně místa. Chtěl bych všechno předat v bezvadném pořádku, jak se na své cti dbalého úřadu sluší. Proto jsem se zdržel v kanceláři. Byl jsem rád, že jsem vás ještě zastihl, pane Bergere. To víte, venkovan jako já si nikdy docela nezvykne na velké město. Žiju tady už pěkných pár let a vlastně tu nikoho neznám. Já jsem přišel před 6 roky. Pane Bergere, myslím, že by se patřilo, abych vám řekl, že vás znám. Ovšem, já vás také. Přesněji, znal jsem vás. Pracoval jsem ve stejném městě jako vy. Vy na poště, já v bance. Nevzpomínám si, že bych vás... Víc lidí chodí na poštu, než do banky. To je pravda. Takže vy také víte, co se tehdy stalo. Samozřejmě. Dokonce jsem si kvůli vám znepřátel jednoho vašeho kolegu. Takového mrzutého, zrzavého chlápka. Jmenoval se Liedersen. Vy jste znal Liedersen? Bydleli jsme ve stejném penzionu. Při jedné příležitosti by si býval rád zahrál na hrdinu. Na můj účet? Tak nějak. Nechtěl si přiznat, že se ve skutečnosti zachoval jako hysterický idiot. To myslíte upřímně? Ovšem. Máme přece jen jeden život a pro takovou hloupost. Kde si jsem použil... Úplně stejná slova. A vím, že byl tehdy místo vás povýšen na inspektora. V penzionu uspořádali oslavu.
A co od té doby? Zůstal jsem tam, kde jsem byl. Pořád poštovní expedient. A Lidersen? Inspektor první třídy. Mm-hmm, slušný postup. No, v naší branži, ano. Člověk by si měl zvyknout, že často vůbec neplatí logika. Hlupáci bývají odměňováni, kdežto ti, co jednají rozumně, mají jen nepříjemnosti. Jste zatím jediný člověk, který tu záležitost takhle posuzuje. Možná proto, že mi byl Lidersen tak nesympatický. Jaký člověk byl Arne Jensen? Úplně jiný. Skvělý, slušný. Je ho strašná škoda. Neznal jsem ho. Vím jenom, že tehdy zemřel. Nejlepší kamarád, jakého si člověk může přát. Říkali, že byl ženatý a měl syna. Jak se jim daří? Moc dobře, ne. Nestor má po Arnem penzi, ale je to málo. Přivydělává si jako hospodyně. Arne byl skvělý manžel i otec. Rád věřím. Když člověk stárne, ztrácí schopnost uzavírat nová přátelství. Hmm. Vím, jaké to je. Jeden můj starý kamarád zemřel před rokem. Jak zemřel? Nešťastnou náhodou. Utopil se. Byl jsem přitom. Pořád se z toho nemůžu vzpamatovat. To všechno se rovná čas, jak se říká. No, já už budu doma. Bydlím tamhle, v tom rohovém domě. Pozval bych vás dál. Ne. Není třeba. Už není daleko do půlnoci a kromě toho tyhle naše procházky a debaty, to je záležitost jen nás dvou. Souhlasíte se mnou? Máte pravdu. Je to tak nejlepší. Uvidíme se zase pozítří? To se mi výborně hodí. Dobrou noc. Pane Bergere. Leif bude potřebovat nový zimník. Přes léto se strašně vytáhl, ruce mu lezou z rukávu jako strašákovi. Všiml jsem si, za rok mě přeroste. Včera jsem viděla jeden, co by se hodil a není moc drahý. Heleno, nejsme na tom přece tak zle, abychom nemohli chlapce dobře obléct. Nepůjdeš zítra s námi, až ho budeme vybírat? Ne, vůbec tomu nerozumím. Také sloužím do 6. No, tak dobře, zařídím to sama. Večer se staví paní Lindová, budeš doma? Po večeři bych rád šel na chvilku ven vypít si pivo a na malou procházku. V poslední době se tolik nezdržuješ doma jako dřív. No, to je pravda. No, ale nemusíš v tom hledat nic podezřelého. Natolik tě přece znám. Našel jsi nějakého kamaráda? Mluvit o kamarádství by asi bylo předčasné. Kdo je to? Pokud mi to chceš říct. Proč ne? Jmenuje se Relling, je vedoucím účtárním v nějakém podniku, jinak o něm nic nevím. Žádný z nás se druhého nevyptává na osobní věci. Představ si, že mě zná z Bergholmu. To je zvláštní náhoda. Ano, býval tam úředníkem v bance a zná celou moji historii. A nevadí ti to? Ne. Proč? Zdá se, že je to rozumný a docela sympatický člověk. Jako Arne Jensen? Ne. Je docela jiný. Ale od Arneho smrti je to jediný člověk. Zkrátka mám takový pocit, že se mu dá důvěřovat. To jsem ráda. Přiveď ho někdy na návštěvu. Ne, zatím ne. Myslím, že nám to oběma takhle vyhovuje. Chvilku posedíme v kavárně, pak se hodinku dvě procházíme. Já jsem samozřejmě ráda, že se trochu pobavíš a nesedíš pořád doma. Jen dávej pozor, aby ses v něm nesklamal. Neměj zbytečné starosti. Nestalo by se nám to poprvé. Heleno, to přece postihlo především mě. Já si od té doby také užila svoje, jen si nemyslím. Jistě, ale když já jsem unesl svoje zklamání, měla bys ty také unést svoje. Teď ti nerozumím. Pokusím se ti to vysvětlit, ale nebuď prosím tě uražená. Zatímco mě ta aféra postihla přímo a hluboce se dotkla mé cti, ty vlastně trpíš jenom kvůli ctižádosti. Cože? A ještě k tomu na můj účet, chápeš ten rozdíl? Eriku, já... Ano, ovšem, tebe pořád mrzí, že nemáš za muže hrdinu, ale zbabělce. Eriku, což pak ty v sobě nemáš ani špetku ctižádosti? Ale mám, samozřejmě, že mám. Jenomže u mě je až na druhém místě. Pane Bergere, haló, pane Bergere. Kde se tu berete, pane Rellingu? Cestujete někam? Ne, jsem tu docela náhodou. Vlastně ne, chtěl jsem s vámi mluvit. A stalo se něco? Měli jsme se sejít zítra v kavárně. Já vím, ale
Četl jste dnešní noviny? Ještě ne, od rána jsem se nezastavil. Nevypil byste si kávu, než půjdete domů? No proč ne? Pojďme. Přečtěte si to. Od kdy sledujete poštovní zprávy? Když v novinách není nic pořádného, člověk přelétne očima i rubriku jmenování. Jsou to všude dva řádky. Poštovní inspektor Per Liedersen byl jmenován poštmistrem ve Skugenu. Ano, věděl jsem, že se tam to místo uvolnilo. Předpokládal jsem, že vám to oznámení připomene nepříjemné věci. Proto mě napadlo, že se s tím s nás vyrovnáte, když nebudete sám. Nedivte se, je to pro mě pořád citlivá záležitost. Naprosto chápu. I když tentokrát vás aspoň Liedersen nepřeskočil. Jak to myslíte? Tentokrát dostal to místo právě. Má na povýšení věk. Byl asi ze žadatelů nejstarší. To nevím, ale i kdyby byl... Pak by si to místo zasloužil. Už by to nebyla odměna za někdejší pochybné hrdinství před víc než 7 roky. Snad to tak může připadat vám. Ale on to místo dostal jen proto, že mě znemožnili o něj požádat. Právě kvůli té události před 7 roky. Za normálních okolností byste se o ně ucházel? Samozřejmě. No tak proč jste to neudělal? Na tu věc už se určitě dávno zapomnělo. Kdepak, mýlíte se. Budu to mít v osobních materiálech, dokud nepůjdu do penze. Jako vy byste měl třeba manko. Chápete, že jsem si chtěl ušetřit další zklamání. Samozřejmě chápu. Věřte mi, nejsem kverulant a nikdy jsem nebyl. Byl bych radši, kdyby Liedersenové byli starší než já a schopnější. Aspoň bych se necítil tak ponižovaný. Máte asi pravdu. Ale kdo ví, jestli by vaše roztrpčení nebylo ještě větší, kdybyste pro ně neměl tak jasný důvod. To mě vysvětlete, prosím vás. Řekl bych, že je těžší žít se skrytou ranou, než s otevřenou. Ta první může být nebezpečnější. Ano, na tom něco je. Udělám nejlíp, když půjdu domů. No, nemyslete si, že mě ta zpráva tak strašně zasáhla. Ale pravděpodobně si ji přečetla i moje žena. Není to zbytečná obava. Jistě se s tím dávno vyrovnal. No, bohužel, ještě hůř než já. Mně to pochopitelné, ona se nemusela během několika vteřin rozhodovat mezi životem a smrtí. Vy jste tedy na tu starou křivdu také nikdy nezapomněl? Ne. Ani to nešlo. Protože její důsledky pociťuji celý život. Co chvíli se mi připomenou. Tentokrát jsem to způsobil já. Stejně bych si tu zprávu přečetl. Ale s vámi jsem si o tom aspoň mohl bez zábran pohovořit. Odpusťte mi otázku. Závidíte Liedersenovi to povýšení? Ne. Nejsem závistivý. Přeju mu úspěch i postup. Ale ne na můj účet. Jemu ze všech nejméně. On totiž nese vinu na tom, co se se mnou od té doby stalo. A nebo z toho aspoň měl prospěch. Kdyby měl jenom o trochu víc času uvažovat, nebo kdyby toho byl vůbec schopen, nedal by se srazit na zem jako vůl. Nikdy vás nenapadlo, že může být pro člověka nebezpečné, když sebou takovou křivdu táhne celý život? Ano, ano. Uvědomuji si to. A proto si budu muset dřív nebo později vyřídit s Liedersenem své účty. No snad byste... Ne, bojte se. Ne, žádné násilí. Ještě nevím jak, ale násilí neplánuji. Natolik mě už asi znáte. No. Už půjdu, nerad bych, aby žena něco připomněla chlapci. To by snad neudělal. Nejsem si tím tak docela jistý. Naschledanou, pane Rellingu. Uvidíme se pozítří. Ještě nevím. Může se stát, že se asi týden neuvidíme. Tolik jsem vás otrávil těmi svými stesky. Slibuji, že už o tom nepadne ani slovo. Nikdy. Ne, bylo by špatné, kdyby mě nezajímaly vaše starosti. Musím si zařídit nějaké důležité osobní záležitosti. A taky mám pocit, že na mě jde chřipka. Dobře. Uvidíme se tedy za týden.
Nečekala jsem tě tak brzy. Ještě není 10. Neměli jsme náladu na dlouhé řeči. Cože zrovna dneska? Leif už spí? Mhm. Hráli celé odpoledne fotbal. Vrátil se úplně zničený. Četla jsi to? Ano. Nemluvila jsi o tom s Leifem? Záleží ti na tom? Ne, nemluvila. Podívej, Heleno, neměli bychom ho do té staré věci zatahovat. Nemůže nic pochopit, je moc mladý. Myslíš? A také nechci, aby se ve mně zklamal. V jeho věku má člověk velice romantickou představu o hrdinství. Tehdy jsi mi řekl, můžeš Lídersenovi blahopřát. Teď bych to ráda řekla já tobě. Být poštmistrem ve Skugenu není zase tak velké terno. Ty bys to nechtěl? Ale ano, chtěl. Říkal jsi o tom Rellingovi? To on mě na zprávu upozornil. A přesvědčoval mě, abych se tím netrápil, že tentokrát měl Lídersen na to místo právo. Souhlasil jsi s ním? Ne. Také mi vytýkal, že jsem o to místo nežádal. Nahoře prý už na tu mou záležitost dávno zapomněli. Ty máš ovšem jiný názor. Bohužel, já je znám. Do konce života nedostanu šanci. Škoda. Stačilo tak málo a mohl zbýt tam, co je Lídersen. Ano, ale také tam, co je Arne Jensen. Lídersen také. A přece tam není. Mohl být také na mém místě. Za jiných okolností. Bohužel okolnosti nikdo nebral ani na okamžik v úvahu. Heleno, hlavní potíž je v tom, že si nemůžu zvyknout na to, že i když žiju, nemám stejná práva, která žijící člověk má mít. A sice jenom proto, že žiju. Pane Berger, haló, pane. Proč čekáte venku v tomhle psím počasí, pane Rellingu? Zařídil jste si všecko, co jste potřeboval? Ano. Co byste řekl, kdybychom šli výjimečně ke mně domů? Moc útulné to tam není, za to mnohem větší klid než v té kavárně. Vypadáte unaveně. Nejste přece jenom nemocný? Dobře mi opravdu není. Ale jinak, než myslíte. No, bude tedy opravdu lepší, když půjdeme k vám. Kromě whisky a kávy vám nemůžu nic jiného nabídnout. Víc bych si ani nemohl přát. Tak tedy nejdřív třeba skleničku. Prosím. Dík. Na zdraví. Na zdraví. Víte, minulý týden jsem nebyl ani nemocný, ani jsem neměl jiný důvod nepřijít. Jednoduše jsem se vám vyhýbal. Pane Rellingu, neuvědomuji si, že bych udělal nebo řekl něco, co by se... Ne, ne, nic takového, buďte klidný. Já vím, kdo zabil vašeho kamaráda Jensena. Pane Bože, to se může stát jenom mně. Byl jste to vy? Ne. Já jsem vzal peníze z vaší pokladny. Nechcete mě uhodit? Ne. Kdo zabil Arneho? Můj kamarád. Ten, co zemřel. Ale on to nechtěl udělat. Všechno jsme mysleli jinak. Jak? Jak jste to mysleli? V žádném případě jsme nechtěli zabíjet. Věřte mi. Ano, já vám věřím. Ale vy jediný ve městě jste mě potom obhajoval. Proč? Z části proto, abych zmírnil výčitky svědomí. Taky jsem vám byl vděčný. Nevýslovně. Že jsem se vyhnul vraždě. Jenom proto? Ne, ne. Měl jsem jiné důvody. Celých těch 7 let jsem to všechno chtěl někomu vyprávět. Někomu. Vám. Dlouho jsem hledal příležitost. Snad si nemyslíte, že jsme se tehdy poprvé v kavárně setkali náhodou. Bylo mi líto, že jste na náš čin tak doplatil. Existenčně, společensky, psychicky. Ale proč jste se rozhodl, že mi všechno řeknete? Najednou na mě všechno nesnesitelně dolehlo. Víte, když jsem vás poznal, zdálo se mi, že nás ta událost jaksi spojila. Že naše přátelství všechno smaže. Odpusťte, nechci vás urazit. Ne, neurážíte mě. Chápu vás a chápu i to ostatní. Ta poslední léta to byla pro mě dobrá škola. Vy snad chápete i to, že mám na svědomí zločin. Ano, ano. I přesto jsem přesvědčený, že jste pořádný a slušný člověk. My oba jsme byli takoví. To je na tom to nejstrašnější. Kdo byl ten druhý? Nehněvejte se, to vám nemůžu říct. Víte co? Řekněte mi všechno od začátku.
Pokusím se být co nejvěcnější. Odkud začít? Jaké jste měli důvody? To je důležité. Ovšem důvody, ano, ano. Když znovu připomenu, že jsme předtím byli pořádní a slušní lidé, nechci nás ospravedlňovat. Původně jsme oba pracovali v Oslo. Já pak dostal dobré místo v Bergholmu, ale pravidelně jsme se navštěvovali. Protože jsme se trochu vyznali ve financích, začali jsme obchodovat na burze, no. A jako většina jsme v krizi přišli o moc peněz. Smůla byla v tom, že jsme investovali peníze, které nám nepatřily. Oba jsme k ním měli přístup. Já jako pokladník v bance, on v jistém velkém podniku. Když to dělalo asi tak 20 tisíc, zalekli jsme se, nechali jsme obchodování, vypůjčili si a část dluhu jsme zaplatili. Přesto zůstalo manko 12 tisíc, které jsme převedli na jeho pokladnu. On mohl s nás všechno krýt, ale bylo jasné, že novoroční uzávěrka všechno odhalí. Chápu, že existují situace, kdy člověk ztrácí soudnost, ale proč jste se rozhodli vyloupit právě poštu? Z části to byla náhoda. Četli jsme, jak nějaký chlápek v Kodani přinutil na poště zaměstnance, aby mu vydali peníze. Pak odešel stejně klidně, jak přišel. Chytili ho? Ano, poznala ho nějaká holčička. Při výslechu se přiznal, že on měl ze všech největší strach. My jsme si mysleli, že jsme mnohem chytřejší a něco takového, že by byla pro nás hračka. Riskantní dobrodružství. A ani ve snu nás nenapadlo, že by na to mohl doplatit někdo životem. Byli jste tak dokonale obeznámeni s místem, že začali podezřívat i mě? Ale to všechno z Lídersenových příležitostných poznámek. Všechno jsme měli perfektně promyšleno. A ukázalo se, že jsme měli pravdu. Dodnes zůstal ten případ nevysvětlený. Jak je to možné? Jednoduše. Předpokládali jsme, že nikoho nenapadne podezřívat právě nás. No, podívejte se. Kdybyste dneska v noci vyloupil tady v Oslo banku a nezanechal po sobě žádnou stopu, myslíte, že by někoho napadlo podezírat zrovna vás? To je pravda. Šlo tedy o to, aby nás nikdo nepoznal a pak zmizet beze stopy. S odporem jste nepočítali? Ne, ani s tím, že bychom spanikařili, což se nám stalo. Mluvte dál. To, co se odehrálo v první místnosti, nebylo tak, jak to zrekonstruovali v novinách. Především to vůbec nebyla vražda, ale neúmyslné zabití. Neúmyslné? To vše, my jsme přece nepřišli vraždit. Tak jak k tomu došlo? Jensen se pokusil mého společníka zastavit a neuvědomil si, že to může být nebezpečné. Strhl mu revolver na stranu. Ten byl mimochodem zajištěný. A v krátké potyčce dostal úder do hlavy. A jak držel pod paží pokladnu a padal na kamennou podlahu, neměl čas zmírnit pát rukama. Když ho našli, ležel tváří dolů a měl proražené čelo. A rána na temeni byla lehká. Prostřednictvím známých z nemocnice jsme si všechno přesně zjistili. Ano, ano, to souhlasím. Tak tedy vypadala ta vražda, která ovšem všechno změnila. Na zemi ležel bez hnutí Jensen. My nevěděli, jestli je živý nebo mrtvý. Ale museli jsme akci dokončit. A co nejrychleji zmizet. A potom přišel Lídersen. Ano, ne, ne. Ne, vlastně ne. Přišli jsme my. Byl překvapený víc než Jensen. A vystrašený. Nepostavil se na odpor z hrdinství. V tom okamžiku si na pokladnu ani nevzpomněl. Tak proč na vás zaútočil? No, ze strachu a z paniky. Vytřeštil oči a bylo vidět, že vůbec neuvažuje. Proto mě tak popuzovalo, když ze sebe později dělal hrdinu. A potom došlo na mě. Ano. Ale kdybyste nepřišel do předním kanceláře, vůbec bychom o vás nevěděli. Už jsme chtěli utéct si, když v tom kamarád zakřičel. Je tu ještě jeden. Běžel jsem za vámi. Co bylo dál, to víte. Byl byste střílel? Tu otázku jsem si také dával. Nejraději bych řekl, že ne. Ale když mám být docela upřímný, ano, byl bych střílel. Už to trvalo moc dlouho a my jsme nesměli ztratit ani vteřinu. Vlastně dodnes nechápu, proč jsem vás nezastřelil. Výstřel by způsobil moc hluku. Byl jsem nervózní, nebyl jsem schopen rozumového úsudku. Mě napadlo vás, že udělám poplach? Žádný z nás na nic nemyslel. Ven jsme se dostali docela mechanicky, jak jsme si předem naplánovali. Co je vám? Dávejte mi otázky, prosím vás.
Nejsem schopen vykládat souvisle. Prosím, nebáste se, že vás Lídersen pozná? Ne, ne, měl jsem na sobě oblek, v kterém mě nikdy neviděl, na obličeji masku a můj hlas neslyšel. Kromě toho byl tak vyděšený, že mě sotva vnímal. Jedině vás jsem se obával. Mne? Ano. Mohl jste si zapamatovat můj hlas a kdybych vás někdy obsluhoval v bance... V tom rozčilení jsem si váš hlas vůbec nezapamatoval. Pro jistotu jsem si vás vyzkoušel. Kdy, prosím vás? Asi za 2 týdny. Jednou večer jsem vás zastavil a zeptal se, jestli jste nestratil balíček. Ano, vzpomínám si, vracel jsem se z návštěvy u matky. Potom jsem se vás zeptal, kolik je hodin. Ano, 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 váš hlas mi naprosto nic nepřipomněl. Víte, že jsem vám v tu chvíli byl vděčný? Vděčný? Ano. Byl jste první člověk, který se mnou tehdy mluvil, jako kdyby se nic nestalo. I taková maličkost mě tenkrát udělala radost. Teď toho asi litujete. Ne, ne, vůbec ne. Jen mi to připadá zvláštní. Zrovna tak jako to, že jste byl první člověk, s ním jsem se po smrti Arne Jensena zpřátelil. Proč jste mi to vlastně všechno říkal? Chtěl jste uklidnit své svědomí a současně mi svázat ruce i nohy? Proč jste mě urazil? To jsem nechtěl. Tak proč? Abych vám dal příležitost rehabilitovat se. Jestli chcete, můžete jít zítra na policii. Prosím vás jen o jedno. Nezmiňujte se o mém mrtvém kamarádovi. Vůbec nevím, o koho se jedná. Ne, víte toho o něm tolik, že by to policie snadno zjistila. Prosím vás, nemluvte o něm. Ne. Vůbec nic neohlásím. Jedná se jenom o moji celkem bezvýznamnou existenci. Nemůžu žádat takovou oběť. Mám to udělat sám? Ne. Chtěl bych, aby všechno zůstalo jako dosud. Všechno? Ano, máte pravdu, to bohužel asi nejde. Škoda, i když jsem to ani nečekal. Přesto vám musím říct, že pro mne naše přátelství moc znamenalo. Pro mne také. A ještě něco. To, že jsme zavinili smrt člověka, nás prakticky zlomilo. Pane Rellingu, už mi nemusíte nic dalšího vykládat. Ano, už žádná sentimentalita, slibuji. Ta nikoho nevzkřísí, nikomu nepomůže. Ze svého života nemůžeme odstranit ani jediný okamžik, i kdybychom si to sebe víc přáli. Často je těžké napravit třeba jen nepatrnou částečku toho, co jsme provedli. Byli jste přesvědčeni, že je to možné? Byli jsme tak naivní. Sotva jsme získali jistotu, že nás policie nevypátrá. Rozhodli jsme se vrátit všechno, co jsme ukradli. Cože? Vy jste ty peníze vrátili? A jak to, že se o tom nikdo ani nezmínil? Peníze ještě nebyly doručeny. Čím se ale prozradíte? Nikdo nezjistí, kdo je posílal. Na obálce, na papíru ani na penězích není nejmenší stopa. Dopis je psaný tiskacími písmeny. Poslal jsem ho doporučeně z Oslo do Jeviku, postrestante na vymyšlené jméno. Tam bude nějaký čas ležet, až se nakonec dostane na ředitelství jako nedoručitelný. No a v něm potom najdou kromě peněz také přesný popis, jak a kdy byly ukradeny. Mohl bych klidně být profesionálním podvodníkem. Co říkáte? Co chcete dělat dál? Dál? O tom musíte rozhodnout vy. Moji odpověď znáte. Byl bych rád, kdybyste ji ještě uvážil. Nechtěl bych, abyste později litoval. Ne, ničeho nebudu litovat. Přesto. Příští týden tu na vás budu čekat každý den mezi 9 a 10 večer. A když své rozhodnutí nezměním? Pak už se nikdy neuvidíme. Ano, ovšem. Odjedu. Můžu dostat místo u jedné norské firmy v zahraničí. Vezměte ho bez obav, své rozhodnutí nezměním. Neměl bych se přihlásit sám. Čemu by to bylo dobré? Přijal bych zasloužený trest. Jak myslíte, ale já osobně na tuhle formu potrestání moc nevěřím. A na tu druhou? V tom smyslu je ta záležitost uzavřená. Byl bych rád, kdybyste odjel co nejdřív. Dobře. Děkuji. Pane Bergere. Je čas, abychom se rozloučili.
Věřte, dneska večer se splnilo, co jsem si dlouho přál. Ale kdybych tušil, za jakých okolností to bude, nikdy bych o to nestal. S Bohem, pane Rellingu. Víš vůbec, kolik je hodin? Nevím. Záleží na tom. Půl třetí. Ráno stáváš v šest a já jsem tu bez sebe strachem. Už se můžeš uklidnit. Co se ti řekne? Jak to vypadáš? Stalo se ti něco? Vůbec nic, jen se nerozčiluji. Byl jsi celou tu dobu s Rellingem? Ještě jsem se potom procházel. To tvoje kamarádství pěkně pokračuje. Jak já toho chlapa nesnáším. Už tě to nemusí rozčilovat. Dnes večer jsem s ním mluvil naposled. Opravdu? Ano, odjíždí, dostal zaměstnání v zahraničí. Půjdu spát, dobrou noc. Počkej ještě, Eriku. Vypadáš hrozně. Udělám ti čaj, vezmeš si aspirín. Určitě máš horečku. Měla jsem o tebe takový strach. Řekni mi, co se stalo. Nic hrozného, ale... Zkrátka přišlo to tak nečekaně. Možná, že se ti uleví, když mi to řekneš. Slíbíš mi, že se to nikdo nedoví? Slibuji, Eriku. Věř mi. Tu pokladnu tehdy vzal on, Relling. Pokladnu? Tehdy na poště? Ano. Při tom přepadení, když zabil Jensena. Rellingu. Řekl mi to dnes večer. Ne, nejsem schopen ti všechno vykládat podrobně. Snad zítra. Na to je dost času. Trápí tě, že jedním z těch lupičů je právě on? To je přece normální, byli jsme přátelé. Konečně vyšla pravda na povrch. Byl bych radši, kdyby k tomu nedošlo. Přece to ohlásíš. V žádném případě. Uvědomuješ si, jaké by to pro tebe bylo zadosti učinění? Ano, to by jistě bylo. A přesto nechceš? Ne. Nezáleží mi na omluvě úřadu. Nadřízených. Bylo mi líto, že jsi mě nepochopila ty. A nikdy nemůžu zapomenout na chování Lidarsena. Pokud jde o mne, moc mě mrzí, jak jsem se k tobě zachovala. Nezlobíš se na mě? Nikdy jsem se na tebe nezlobil. Jen mi bylo líto, že věříš víc druhým než mě. Ty jsi opravdu rozhodnutý nic neohlásit? Ano. Někdyž tím vlastně promarním velkou příležitost, na které jsem stavil svoji příští existenci, svoje naděje. Ne, ta událost se nikdy nevysvětlí, nikdy se neprokáže, že jsem byl skutečně v nebezpečí života, že jsem na tom zločinu neměl žádný podíl. A neschopný Lidarsen bude mít celý život prospěch ze svého hrdinství. Eriku, máš jedinou a poslední šanci. Za cenu, že zradím Rellinga? Ne. On má také šanci a já mu ji nesmím zkazit. Za to, co udělal, si už vytrpěl dost. Ale on to všechno zavinil. Tvoje ponižování. Smrt Jensena. I to, že se Lidarsen vyšplhal nahoru po tvých zádech. Ne, Leno. Není to Relling, koho nenávidím. Ale Lidarsen. Toho chci dostat. Ale to je přece nesmysl, jak bys to chtěl provést. Ještě přesně nevím, ale musím se s ním ještě jednou setkat. Relling by ti určitě poradil. To není třeba, přijdu na to sám. Prosím tě, Eriku, nic nepodnikej. Neboj se, všechno si pořádně promyslím. Ale s tou starou křivdou se musím jednou provždy vyrovnat. Ať to stojí, co stojí. Nemáš právo zničit i to, co nám ještě zůstalo, Eriku. Mysli také na mě a na Leifa. Až dosud jsem myslel jenom na vás. Teď bych měl myslet také sám na sebe. Život s tebou je prostě k zbláznění. Prosím tě, řekni mi, co chceš udělat. Nic zvláštního. Pravděpodobně se pokusím provést nějaký důkaz, že jsem to byl já, kdo jednal správně.
Už je po úředních hodinách. Je zavřeno. Pro starého známého to snad neplatí, Lidersene. Kdo je tam? Já, Erik Berger. Neříkej, že si na mě nepamatuješ. Otevři. Berger? Kde se tu bereš? Náhodou tudy projíždím. Pustíš mi dál? Ano, ale ne, že bych tě neviděl rád, víš, ale já mám moc práce, dělám čtvrtletní uzávěrku, spěchám, no tak řekni, co chceš. Žena a chlapec jsou kousek odtud na prázdninách, jedu za nimi a po cestě jsem si vzpomněl, že tě sem přeložili. No to je o tebe hezké, ale já vážně nemám moc času. Nevadí, nevadí, stačí chvilka času na kus řeči. Zavolám asistenta, jsme domluveni, že přijde, když ho budu potřebovat. Pomůžu ti sám. Ty si udělej pokladnu, já ti spočítám známky. Jsem stejně nerad při téhle práci sám. Proč, prosím tě? Že se ptáš, ta loupež před lety mě poučila, nerad zůstávám s penězi sám. To říkáš ty? Ty jsi na tom přece jenom vydělal. Co bych měl říkat já? Ty nemáš žádnou hmotnou zodpovědnost. To je fakt. Vidíš, a zrovna kvůli té loupeži. Jestli o tom chceš zase začínat... Ovšem, že chci, Lidersene. Kvůli tomu jsem za tebou přišel, abychom si o tom pohovořili. My dva spolu nemáme o čem hovořit po tom, jak jsme se rozešli. Pochopitelně. Tobě připadá samozřejmé, že všechno je tak, jak to je. Máš výnosné místo, zajištěnou existenci. Závidíš mi? Ne, ne, tohle ne. A co myslíš, Lidersene? Proč mně není dopřáno to, co jsem si zasloužil? Na mém názoru ti nemusí záležet. Záleží, záleží. A víš proč? Protože ty pro mě představuješ všechny ostatní. Nadřízené i veřejné mínění. Ty jediný si z toho měl přímý prospěch a přičinil ses o to, abych já byl co nejvíc postižený. Tvoje úspěchy jsou přímo úměrné mému ponižování. Čím většího zbabělce udělali ze mne, tím větším hrdinou si byl ty. A přitom moc dobře oba víme, že já byl ten lepší z nás dvou a že já jsem měl právo být tam, kde jsi dneska ty. Já jsem byl poškozený existenčně i na cti. Tohle jsi mi přišel říct? Zbytečně ses namáhal. Pamatuj si, že pro všechny jsem já jednou provždycky hrdina, když to ty jsi srap. Vzpomeň si na Jensena, ty hrdino. Udělal to též, co ty, a myslíš, že by na to měl stejný názor, kdybychom se ho dneska zeptali? On byl stejně překvapený jako ty, také on zaútočil pravděpodobně jenom ze strachu a zleknutí. Co chce říct tím také on? No přece mě nechceš namluvit, že v tvém případě šlo o statečnost. By si přece vždycky zbabělý a podlézal. Mluví z tebe prachobyčej na závist a jen se na nech na pokoji. Ten zemřel čestně. To je pravda, ale za tu čest draze zaplatil. Nad hrobem to jste mu vzletně řečnili a oslavovali ho. Ale co potom? Nikdo není statečný jen kvůli penězům. Promiň, ale ty jsi přece byl, ne? Riskoval si vlastně život kvůli 400, které ti stejně ukradli. Kdo tu hovoří o penězích, víš dobře, jak to myslím. Ale dobře, souhlasím, že nikdo neriskuje život jenom kvůli penězům. Ale jak se zachovali ti, co z toho měli po vyúčtování jen výhody, a ti, pro které se Arne vlastně obětoval a zemřel? Co myslíš? Neměli se aspoň postarat, aby pozůstalí neměli bídu? Jakou pak bídu, prosím tě, Ester po něm dostala penzi? Která se rovná třetině jeho platu. Víš, co dělá Ester? Hospodyni cizím lidem, lepší služku. A Georg Poslíčka. Takhle se zachovali k mrtvému hrdinovi. A co myslíš, Lidersene, že by se stalo s tebou, kdyby tě byli zmrzačili? Jakou bys měl asi penzi? Co? Zmrzačení a mrtví hrdinové musí sami platit válečné výdaje. Provoláváme jim slávu, ale závazky k pozůstalým nepřevezmeme. Ty jsi ten projev tak pěkně nacvičil. Jo, měl jsem na to 8 let. 8 let ti strašilo v hlavě? Možná. Třeba i to, že žádný z těch, co obětovali svůj život, dokonce i proto, aby ho zachránili někomu jinému, by to nikdy neudělal, kdyby předem věděl, jak to dopadne. Kdyby. Já jsem to věděl. Tím se chceš ospravedlnit? To nemám zapotřebí, nic jsem neudělal. Právě, že jsi nic Až neudělal. Až na to, že jsem hájil svůj život. Svůj. No mohl jsem snad hájit jiný? To všechno jsou keci, nic než keci. Říkal, že jsi mohl sedět klidně na mém místě. Vždyť ses ani neodvážil podat žádost. No, ano, neodvážil, to je přesné. Věděl jsem, jak by to dopadlo a nechtěl jsem ti dopřát další vítězství. Jasně, neměl jsi proti mě nejmenší šanci. Vidím, že jsi pořád stejný. Hrdina. Počítal jsem s tím. A proto jsem vlastně přišel.
Dneska večer si tu otázku jednou provždy vyjasníme. Co si chceš se mnou vyjasňovat? Co si chceš se mnou vyjasňovat? Všichni si o tobě myslí, že jsi posera. Nejenom já, když to chceš slyšet. To je možné, jenom že mě jde o tebe. A od tebe. Od tebe teď také dostanu zadosti učinění. Ty se zbláznil. Možná, Lídersene. Zjistil jsem si, že celá budova je prázdná. Pod oknem kanceláře je dvůr a za ním velká zahrada. Co to blábolíš? Hned uvidíš. Stoj na místě, ani se nepokoušej křičet. Stoj! Nebo zemřeš. Ale to je přepadení. Nemusíš se bát, nepřišel jsem tě zabít. Pokud mi nedáš příčinu. Tak proč na mě míříš revolverem? Protože od tebe chci peníze z tvé pokladny. Musíš se rozhodnout, Lídersene. Až do této chvíle jsi byl Lídersen. Ale teď si musíš vybrat, jestli se chceš stát Bergerem nebo Jensenem. Děláš si legraci? Nebo mě chceš nahnat strach? Buď mi dobrovolně vydáš pokladnu, nebo tě zabiju. Ty jsi šílenec. Dostanou tě během jednoho dne. Až teď odejdu s penězi, ty půjdeš domů a budeš mlčet. Krádež ohlásíš až za dva dny. A proč až za dva dny? Tolik potřebuji, abych se dostal za hranice. Jakmile však zjistím, že jsi mě udal dřív, zemřeš ještě, než mě stačí zatknout. Počítal jsem se vším. A co tvoje žena a kluk? Už jsou v bezpečí, o ty se nestarej. Ty peníze musím mít. Tak se rozhodni. Ty nevystřelíš. Na to si netroufneš. Choď s sebou, počítám do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Sedm. Tak si k sakru ty prachy vem! Otevři pokladnu. Dělej, mindej peníze. Tak, kolik je tam? 10 400, tak už si to vem a vypadni! 10 000, to je dost. No, a teď je zase můžeš vložit zpátky do pokladny, Lídersene. Cože? Myslíš si, že potřebuju tvoje peníze? Kde pak? Mně šlo jenom o to, abys jednou zažil, co je strach. Abys prožil moji tehdejší situaci. No, možná, že už se teď nepovažuješ za hrdinu a mě za zbabělce. Na, vem si ty peníze a revolver k tomu. Co má tohle znamenat? Tak. A teď tady poroučím já. Dej ruce nahoru. Neslyšel jsi? Teď tě odvedu na policii a řeknu, že jsem tě odzbrojil. Víš, co to pro mě bude znamenat? Strašnou blamáž, kamaráde. Prozatím vím o tvé zbabilosti jenom já, ale potom se to roznese. Tobě nikdo neuvěří. Ano, a ty budeš ještě větší hrdina, co? Varuju tě, uděláš ze sebe šaška. Škoda, že tě tehdy docela nevyrazili. Já ti to měl ještě víc polepit. Teď se o to postarám, na to se spolehni. Já tě definitivně zlikviduju. Jen to zkus ty, Kašpare. Revolver není nabitý a kromě toho je poškozený a vůbec se z něj nedá střílet. Ty lžeš. Zkus to. Ty parchante! No vidíš, aspoň víš, jaký je to pocit, když se člověk má rozhodnout mezi životem a několika tisícovkami. Jsme vyrovnáni. O tohle ti šlo. Ano, Lídersene. O to mi šlo. Nechci tě žádat, abys na dnešní večer zapomněl. Naopak byl bych rád, kdyby jsi ho hodně dlouho pamatoval. A ode dneška k tobě necítím nenávist. Ta zmizela spolu s tvým hrdinstvím. S Bohem. A doufám, že už se nikdy neuvidíme. Kruci himl! Ono to vážně nestřílí! Eriku, čekali jsme tě už včera dopoledne. Kde ses tak zdržel? Měla jsem strach. Musel jsem si ještě něco zařídit.
Moc dlouho jsem to odkládal. Už tu dovolenou potřebuješ jako sůl. Jsi celý zelený. Na dnešek jsem málo spal. Těšil jsem se na vás. Kde je Leif? Někde venku. Už si tu našel kamarády. Přinesl jsem mu tady nový prut na struhy. A vymyslel jsem pár pěkných výletů. Včera tě byl dvakrát naproti u vlaku. Eriku, co se stalo? Něco se stalo. Nezapírej. Proč jsi přijel až dnes? Zastavil jsem se ve Skugenu, u Lidersena. Proč zrovna u něj? Vždycky si ho nesnášel. Ještě kvůli té staré záležitosti. Eriku, já tě prosila, abys nepodnikal nic, co by tobě, co by nám všem přineslo ještě větší trápení než tehdy. Můžeš být klidná. Ten účet je jednou provždy uzavřený. A nechceš mi povědět, co jsi vlastně udělal? Ano, chci. Chci, abych už jednou mohl žít normální život jako kdysi, než došlo k tomu přepadení. Budu stručný, ale nevynechám nic důležitého. Víš, Heleno, pocit, že ti ublížili a ty nemáš nejmenší šanci se bránit, je pro obyčejného člověka, jako jsem já, mučivý, nesnesitelný.